procesu? A nebo by si souhlasil s tím, že nejzvláštnější bylo jenom to, že se to prostě týkalo Davida Ratha, takhle veřejně známé osobnosti? Já si myslím, že to je asi nejvíc na tom zvláštní. Jinak také bylo docela zajímavé sledovat a srovnávat s jinými kauzami, protože tady od začátku na stole byly vcelku jasné důkazy. A to nebývá v Česku často v korupčních kauzách. Tady se policie dostala do domu, kde bydlí manželé Kotovi, dala tam štěnice a měla vcelku jasné důkazy. Prostorový odposlech, abychom to řekli úplně korektně, promiň. Byl tam také spolupracující obviněný, čili kombinace velmi silných důkazů. A bylo zajímavé sledovat tedy, jak se s tím popasuje především David Rath. Jak se popasoval s médii, protože už jsme říkali, že ten případ vzbudil pochopitelně logicky obrovský zájem novinářů, nejenom českých. Jak ty hodnotíš to, jak se k médiím stavěl? My jsme dneska viděli na začátku tohle speciálu kousek té jeho improvizované tiskovky a tam to vypadalo, že se choval přátelsky. Já si myslím, že to bylo po celou dobu toho procesu, tam nebyly nějaké výpady. Já jsem to vnímal tak, že on v podstatě i ten celý proces bere jako jakési pokračování té své politické kariéry, kdy při vystoupeních v poslanecké sněmovně je jako normální obstrukce, tak jako normální to považoval i on tady u soudu. Takže on považoval za velmi důležité, jaký bude výstup k veřejnosti, ne až tak tedy k soudci. Ten výstup k veřejnosti možná, Vojtěchu, může někdy trošku vypadat, a už to tady dneska také zaznělo, jakože se pan Rath staví vlastně do role oběti, že on v podstatě za nic nemůže a jakoby úplně ignoroval to, co je podstatou té kauzy, nebo co bylo na jím začátku. Myslím si, že to tak úplně není. On se k tomu u soudu vyjadřoval, například k té krabici s těmi 7 miliony. No, zároveň řekl, že zkrátka, a odkázal na příslušné pasáže v odposleších, to je pravda, kde mu Kateřina Kotová říká, tak tady je to víno, a on teda říká, tak nesmím toho vypít tolik najednou, a říká, vidíte, já jsem si přeci přebíral víno. A pak ale říká, jestli mi někdo podstrčil něco jiného, já za to nemůžu. Ale já si právě myslím, že pak tohle je přece ta zásadní věc, nebo ta otázka, jak se tam mohlo místo vína dostat peníze, protože v tu chvíli asi se přiznám, že kdybych já byl v jeho situaci, tak první, co mě napadlo, je, že mě moji přátelé v domě 3 metry za mnou podvedli. A to on vlastně nikdy neřekl. Na druhou stranu David Rath je v té, teď to možná vyzní zvláštně, luxusní roli toho obžalovaného, který si má nechat dokazovat, že něco spáchal. Nemusí to vyvracet. To je pravda. Veřejnost ale už možná trošku zapomíná, že právě to zadržení hejtmana, někdejšího ministra zdravotnictví Davida Ratha, bylo na začátku, že tam byla ta krabice s údajným vínem nakonec penězi. Nemůže třeba názor veřejnosti už být dneska trošku jiný, než byl tehdy? Pokud si vzpomeneme na ten rok 2012, tak tam to bylo, myslím, asi docela jednoznačné. I ty výzkumy tak vycházely. Tak jasně, tak i ta, řekněme, mediální obratnost v úvozovkách Davida Ratha k tomu přispěla samozřejmě, že on se pasuje do role nějakého obětního beránka a samozřejmě také ta délka procesu, protože když se to tak dlouho táhne, tak si všichni řeknou, no tak kdyby byly jasné důkazy, tak už je odsouzený. Takže to všechno k tomu přispělo samozřejmě, že ta veřejnost, nemyslím si, že je to půl na půl, ale značná část veřejnosti si říká, byl to obětní beránek, protože často kritizoval právě ty velké kmotry a teďka se mu to vymstilo. A nemůže si veřejnost třeba říkat i to, co také občas zaznívalo v veřejném prostoru, že jak je možné, že je to jenom David Rath, teď myslím tedy z vrcholných politiků. Tedy ta představa, že by on byl jediným politikem v této zemi, který se kdy namočil do nějaké korupce, ta myslím leckomu není úplně blízká. Slýchám to, že je to vlastně jako 1-0 a teď by to mělo být 1-1. Na druhou stranu to je asi argument, který si nelze brát úplně vážně. Tak to bychom se dostali do nějakého jako systému odplaty za půjčku a podobně. Na závěr, pánové, role médií v této kauze. Nepřispěla média trošku k tomu, že ten proces přece jenom vnímáme trošku jako nestandardní? Neměli jsme my novináři být možná přece jenom malinko zdrženlivější? A nebo to nešlo u takto zásadní kauzy, řekněme, veřejného zájmu, veřejného významu? Jestli je to otázka na mě, tak já si myslím, že to nešlo. Že to zkrátka nešlo. Vy jste správně řekl, že už jsme možná tu atmosféru toho roku 2012 trochu zapomněli a tu bombu, kterou to odpálilo, to jeho začení. Titulky byly snad 12 cm na stránkách první. Tak a hlavně ty důkazy od začátku. Skutečně ta krabice s těmi 7 miliony, to prostě nešlo překonat.
Dobře, ale přece jenom nějaká trošku mediální zdrženlivost v těchto případech. Ptám se proto, jestli to přece jenom nemůže obviněnému, obžalovanému, později odsouzenému trošku uškodit. Přece ani soud nežije úplně ve vzduchoprázdnu. Já si myslím, že zcela na místě je tady ten veřejný zájem, protože veřejnost očekává od médií informace, podrobnosti, zvlášť když je to politik, tak tam neplatí ta presumpce neviny. Já bych se zaměřil ale i na jinou část médií, kterou si myslím, která se nechala zneužívat informacemi, kterým dával David Rath, myslím nějaká bulvární média, to, že bulvární médium zveřejní fotografii soudce po údajném flámu, která je 10 let stará, naprosto s tím nesouvisí, tak to považuji to, že to médium sedlo Davidu Rátovi na lep. Dobře, jedna věc je veřejný zájem, druhá věc jsou bulvární média, ty pomiňme, ale pořád máš pocit, že nepřípadná ta otázka, že by přece všichni měli mít právo na stejný spravedlivý proces, i s tou výhradou, že politik by měl, nebo u politika by se neměla ctít vlastně v uvozovkách, jako by neměla ctít presumpce neviny. Já si myslím, že u politika je tady obrovský veřejný zájem na to, aby ty informace odkryl okamžitě, aby ty karty byly odkryté, protože kdo jiný než ten, kdo je placený z veřejných peněz a kdo byl zvolený, tak by se měl odpovídat. Pánové, poslední věc, váš novinářský odhad dalšího vývoje kauzy. Pan doktor Ortmann tady říkal, že pan Rád to požene tak daleko, jak to půjde.